No, tak myslím si, že jsme neměli špatný vstup do zápasu, byl tam z naší strany pohyb. Bohužel, s čím máme asi největší problém, tak je proměňování šancí. Protože zase jsme měli, já nevím, kolem 30 střel a dali jsme 3 góly, takže to je naše taková největší slabost. Potom ta třetí třetina už z naší strany nebyla úplně taková, tam už se soupeř dostal do šancí, ale nakonec se nám povedlo střelit ten vítězný gol chvíli před koncem, takže za 3 body spokojenost. My jsme do toho zápasu vstoupili s moc velkým respektem. Tam jedna po první třetině byl pro nás lichotivý výsledek, protože ta hra nebyla dobrá z naší strany, chyběl nám pohyb. Prohráli jsme všechny osobní souboje. Takže zaplať pámu, že postupně se ten náš výkon zvedal. Za stavu 2-2, 4 minuty dokonce, uznaný gól, pak zase odvolaný. Je to škoda, já vůbec nechci polemizovat, jestli měl platit nebo ne, prostě to tam jsou rozhodčí, aby to posoudili. A pak bohužel po standardní situaci po boli jsme dostali gól na 3-2 minuty, nebo minutu a půl dokonce. To je velká škoda, protože si myslím, že nějaký bod jsme si zasloužili odvíst. A zase velké zkušenosti pro těch 10 juniorů v sestavě, zahrát se proti legendám českého hokeje, to určitě je, takovýhle zápasy je posouvají a o toho jsme tady.